Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude haul z IKEA. Jelikož včera mě tom teda jako přesvědčil, že bychom mohli teda jít do IKEA, už jsme tam dlouho nebyli. Naposled myslím, když jsme zařizovali náš byteček ještě, když jsme se stěhovali tam poprvé spolu, tak to jsme tam byli a nakupovali jsme tam všechno, taky skleničky, talíře, tak různě. No a chtěli jsme se tam podívat znova. No a je z toho docela velký nákup zase. Takže jako první tady mám tyhle ty tři rámy na obrazy, jsou všechny stejný a jsou teda stříbrný, takže se nám budou právě perfektně hodit do obýváku vedle těch nástěnných hodin, které jsou taky právě stříbrný, takže se nám to krásně vedle toho bude jako vyjímat. No a k tomu jsme si teda vzali už tady nějaký předtištěný takový. Mně se hrozně líbily a myslím, že v tom obýváku budou vypadat hrozně tak jako hezky. Že jedno je tady taková nějaká orchidej, či co to je? Laknín, orchidej, nevím. Nevím, je to vidět. A druhý je takový nějaký chmejří. Takže si myslím, že tohle bude vypadat tam hrozně hezky. A ještě je tam jeden, ale ten se nám do obýváku teda nehodí. Jako růžová, zelená a modrá. K oranžovýmu asi úplně ne. Takže tohle dáme třeba na chodbu, kde je takový prázdný místo vedle dveří, tak tam by se to právě hodilo. Já si myslím, že mnohem líp, protože tam žádná barva jako nevyniká, takže tam to klidně může být a bude to tam takový jako zase ozvláštěnější. Takže to máme teda třikrát. Tak tady mám takový jako blbinky do kuchyně a jedno je kartáč na nádobí, to já vždycky používám třeba na takový ty pánvičky, protože si o toho nechci furt jako s proměnutím zasírat houbičku, takže to vždycky prvně takhle jako vojedu tady tímhletím kartáčem a potom to vezmu ještě houbičkou. Když už teda něco majou, co nedává do myčky a má to tady i takový jako přísavku, což asi úplně jako nevyužiju, protože nechci, aby mi tam takhle jako stála štětka, takže, takže to normálně vždycky pokládám. Pak tu mám super věc, jelikož my milujeme pizzu a raději i pečeme, a nebo kupujeme takovou tu restaurante, ta nám docela jako chutná, tak tu si jednou za čas vždycky jako koupíme. A nebo dělám doma domácího těsta, prostě domácí. A hrozně blbě se to vždycky krájí. No, takže máme kráječ na pizzu, takže to mám jako mega radost. A těším se, že se to bude krájet líp, protože tím nožem to je hrůza. Takže snad tohle to ulehčí práci. Pak jsem si tam vzala tady tyhle ty brčka, jsou takový jako docela tlustý. Ale já piju brček pořád, když vždycky si to prostě hodím do nějakého kelímku nebo do sklenice a nějak se mi s tím prostě jako líp pije. A tyhle jsou navíc i hezký, takový jako, jsou tam různý barvy. Hezký. Pak jsem vzala tady takovýhle kleště na maso, takže s tím se bude jako třeba snáš jako obracet, uvidím. Jako jde to takový jako hodně stuha na mě, asi mám malou sílu, takže nevím. Ale jo, asi bych to otočil, že jo, to maso, jo, tak to se bude hodit. A pak jsem si vzala ještě tady takovouhle kvedlačku, takovouhle nemám, já mám takovou tu podlouhlou, prostě metlu. A tohle by taky nemuselo být špatný, takže to chci vyzkoušet, jestli to třeba bude lepší, nebo v čem to bude třeba jiný, než ta obyčejná klasická metla. Takže proč ne? No a jelikož se nám rozbil otvírák na konzervy, tak jsme vzali ještě takovejhle červený. Tak snad se s ním bude dobře otvírat. Vypadá docela bytelně. No, uvidíme, na jak dlouho bude. Jelikož nůžek není nikdy dost a furt se tupijou, nebo je tady vždycky někam jako zašantročíme, takže máme takhle další troje nůžky. Jsou tam menší, větší, největší. Takže proč ne? To se vždycky hodí. A pak věc, kterou jako jsem si nebyla asi 3 roky schopná koupit a vždycky mi to chybělo, a je to kráječ na vejce. Když jsem třeba dělala chlebíčky a krájela jsem ty vajíčka nožem, že? Protože jsem tohle to neměla. No nechtějte vědět, jak to vypadalo. No úplně dobře ne. Ježiš, to zní z hororu. Ne? Takže tohle se určitě bude hodit třeba na chlebíčky, že jo? Nevím, proč jsem to doteď neměla. Další věc, kterou kupujeme až teď, my máme už vlastně právě zbytečku koupený příbory a máme prostě jenom jednu sadu,
kde jsou jako 4 lžíce, 4 nože, 4 vidličky. A je to hodně málo, jako furt nemám. Jako když jsem umývala ručně, tak furt byly. Ale teď jak mám myčku a prostě to všechno nafrkám do myčky, tak většině nemám buď lžíci, nebo hledám vidličku. No prostě šílený, takže jsme koupili takovouhle další sadu. Máme tam i víc lžíček, ty už jsme dokupovali. Ty už jsme jednou dokupovali, takže to je dobrý. A pak je tam teda ještě to ostatní, no. Pak to měli ještě takový jako fakt děla. To mně přišlo, že teda to byla vidlička, to už byly vidle. Takže tyhle byly takový nejnormálnější velikosti a i ten nůž vypadá, že by mohl docela dobře krájet. Takže konečně nebudu hledat vidličky. Super. Tak z toho jsem nadšená. Tam jsem si vzala tady tyhle ty uzavíratelné sáčky. Já vám je ukážu, když se do toho dostanu. A jo, menší a větší. Takže jsou to tady tyhle ty znovu uzavíratelné sáčky na tady ten zip. Ty jsou super. Hlavně chci třeba, já nevím, do práce si do toho něco dávat, třeba pečivo a tak, protože to většině někde sypu nějaký drobky. A hlavně do mrazáku bych to chtěla, protože to je silnější a nenačuchne to tak jako tím mrazákem. Takže ty budou úplně paráda. A je jich tam, myslím, že hodně. 50 jich tam je. A máte to takhle v takovém boxíku. Takže super, to jsem dlouho chtěla vyzkoušet. Pak jsme vzali jeden takovejhle hrníček s podšálkem. Tenhle jsme speciálně kupovali pro Tomova tačku, protože vždycky nemáte menší hrníček. On je zvyklý, že si dělá takový to jako menší kafíčko a my máme jenom takový prostě mega hrnky nebo takový ty vysoký sklenice na kafe. A prostě jsem nic malého nikdy neměla, že jsem mu dělala třeba jenom půl hrnku. Tak teďka jsme mu teda speciálně pořídili takhle hrníček i s talířečkem. Tak pak jsme do zásoby ještě nakoupili takhle další skleničky, ještě další 4. Skleniček taky není nikdy dost, taky to furt hledám, ale jako těch ještě dostatečně, že nejsem bez skleniček, že ty tam pořád jsou, ale jako když je fakt toto větší návštěva, která sem jako tolik zase nejezdí, třeba tak jednou ročně, tak jako se to hodí, že? Aspoň do zásoby nikdy není dost. To bych nebyla já, abych zase od někud neodnesla hrnek, takže mám zase nový hrníček a je takhle krásně růžový. Má i takový zajímavý jako spodek a vevnitř je teda bílej. Takže ten bude na kafíčko úplně zase super a je i jako je docela větší, takže buď na kafe nebo spíš na čaj, protože jako už na kafe už mi to přijde zase takový jako veliký. No uvidíme, myslím, že i to kafe se z toho bude dát pít dobře, nebo nějaká čokoláda, kafí, kakajíčko. Jo, to by mohlo být dobrý. A další nádobí do zásoby, čeho je další, znova jako velká spotřeba, tak jsou dezertní talířky, takže jsme vzali ještě k té naší sadě tady další 4 talířky, které se taky vždycky hodí a taky většině nejsou, protože nevím proč. Co máme myčku, tak jsme jaksi zvyklí si prostě na každý jídlo brát znova a znova. A když těch jídel máte za den hodně, tak je i velká spotřeba talířků. Tak to už by mělo být z nádobí teda snad všecko. A teď už takový ty jako dekorativní doplňky. Teda toho není úplně dekorativní, ale vzala jsem teda prostěradlo na dvojlůžko. Takhle bílý jenom čistě. A nevím, jestli to je taky bavlna. Jo, je to bavlna, ale není to taková ta jako elastická bavlna, co mám třeba tady jako povlečený. A je to taková ta pevná, mě to připomíná, jo, to je úplně jako taková ta látka z těch starých prostěradel, které ještě neměly takovou tu gumu okolo, tak to mi to připomíná, no si myslím, že to je takový jako stejný. A je hodně pevný, takže to jsem chtěla, protože tady tyhle se hned vytahají a nic to nevydrží. A tohle je právě takhle jako hodně pevný, jak třeba povlečení. Nebo v hotelu tohle to myslím mývají takovýhle povlečka. Tak už víme, kde to asi kupujou. Takže to mám radost. Máme pevné zase, super. Pak jsme vzali nový kobereček na záchod a vzali jsme teda takovejhle.
A je hrozně měkoučkej a teploučkej, takže nám konečně nebudou zebat nohy tam, takže už je tam, jak začíná být chladno, tak už to tam hodně studí od země. Takže tohle bude super. Ježiš, proč nedělá takový deky? Je dobrý. S takovýma pupíkama. Pak jsem vzala takhle dva polštářky dekorační do obýváku. Takže dva takhle větší, ale jsou strašně měkoučký. Jsou, myslím, mně přijde, že jsou takový napůl péřový, protože jsou fakt takový mega měkký. Jako, takhle měkký nemám. Takový dobře plišový a dobře se jako uskladňují i pod hlavu. Takže ty jsou takový větší. A dám je teda do obýváku na sedačku. A na to jsme vzali takhle dva potahy, jenom takový jako béžový. Ale jsou takový strašně jako hladivý. Takový jak když manžestrový mi to přijde. Nebo nevím, takový jako fakt hevoučký. Nevím, jestli to zabere. Je to takový jako semišový. Mně se tam právě líbil, já jsem chtěla oranžovej, aby se mi to hodilo do obýváku, jenže to udělali z takového tvrdého materiálu, jako na to bych si vás léhat nechtěla. Jako vypadalo to možná hezky dekoračně, ale jako ten materiál byl příšerný, takový strašně tvrdý a nepohodlný. A tohle si myslím, že bude rozhodně jako lepší. Takže to hezky potáhnu, no na tom se bude mňuňat úplně jako jinak, než tam na tom. Takže, a béžová se nám tam stejně hodí. Třeba máme vlastně takový židle, takový krémový, takže to se nám bude hodit stejně k tomu. Takže dva. Tak jsem si vzala zase dva tady tyhle ty talířky, které jsou naprosto krásný a mám je pod každým takhle květináčem tady v ložnici a hrozně se mi to právě líbí. Nebo na to něco naskládat. Jsou strašně krásný tady tyhle ty talířky. Strašně hezky to ozvláštní a ten květináč s tím vypadá zase hned o trochu líp. Tak vzala jsem si zase další svíčky samozřejmě. Jednu takhle stojatou, tu si nechám asi na zimu do takový tý mojí lucerny. Tam jsou super právě tady tyhle ty velký svíčky. Nebo tady mám vlastně takovou lucernu taky. A pak jsem si vzala dvě tady tyhle ty. Jednu mám broskvovou. Ježiš, to nádherně voní. Tu bych snědla. Takže takhle. A tu asi udám jenom dekoračně zase do obýváku, když se mi tam hodí zrovna, ale hezky voní. Když, ono, když se to zapálí, tady tyhle ty svíčky, zase tolik nevoněj, ty ikeácký. Oni voněj hlavně takhle. A spíš podle barev beru. Ale tuhle jsem si vzala kvůli vůni. Je to z vůni perníku. Je teda takováhle divně šedá. Se mi teda nikam moc nehodí. Ale je taková podzimní, takže si ji zapálím. A voní nádherně. Ježišmarja, já bych už snědla. Ta voní úžasně. Takže tu... Tuhle budu pálit a uvidíme, jestli bude vonět. Třeba jo, aspoň trošku. A pak jsem si tam vzala ještě takovýhle jako svícínek. Ten bude taky hezký někam takhle postavit. Třeba na ten podtáceček. Kolem toho třeba kaštany nebo nějaký lupen. To by nemuselo vypadat špatně. Já vždycky odejdu s nějakou umělou kytkou odsaď, protože tam ty fejky prostě umějí. A vypadá jak živý. A vzala jsem si tam tady takovouhle jako vysací kytku. Já jsem chtěla takovou dlouhou, protože už něco podobného mám tamhle na skříni. A tohle by se mi líbilo třeba do obýváku takhle nad televizi, na tu poličku. To by tam vypadalo hrozně hezky, takže to tam asi dám. To vypadá hezky. A vůbec to vypadá jako umělý. No jako jenom, když se na to fakt jako zblízka podíváte. Ale takhle z dálky to vypadá fakt jak živý. A vypadá to hodně hezky. Takovou hezkou kytku já bych nevypěstovala. Hlavně by dlouho nepřežila. A pak jsem si tam zase vzala tady tyhle ty květináčky. Tohle nevím, jestli svícen, no tohle svícen. Ale používám to většinou třeba na, mám v tom štětce, mám v tom tušky. A tohle můžu použít třeba jako ten svícínek konečně. A pak jsem si vzala ještě teda květináč, protože ten se mi sem vždycky hodí. Mám jich tady dost. Jo, mám jich tady dost a hrozně se mi to sem právě líbí v ložnici, mám tyhle ty všechny. A mám tady dvě poslední věci a to jsou dva vřesy, protože přišel podzim a tam měly fakt takový jako krásný, nechcípnutý, všude jsem viděla právě takový jako divný, buď byly malý a drahý, nebo byly levný a hnusný a malý a tyhle byly velký a hezký, takže jsem vzala takhle dva vřesy, jeden takový jako fialovější.
Jako jsou fakt nádherný. A myslím, že stály 1,70 korun, tuším. Hrozně se mi líbí. Takže nevím, jestli to mám dát ven do skalky někam. A nebo to nechat doma. Takže nevím. Když tak mi poraďte, co s tím mám udělat, co je lepší, jestli to přežije víc venku, anebo víc doma. Nevím, teda pod mojí ochranou to bude asi do brdo. Ale zajímalo by mě, co se s tím dělá, protože jsem dřes nikdy neměla. Tak mě když tak poraďte, co s tím děláte, jestli to dáváte ven, anebo třeba do záhonu, anebo normálně doma do květináče. No a tohoto je teda všechno z IKEA a ještě vám teda ukážu akorát, co jsme si koupili v H&M-ku a to jsou jenom dvě trika. Že Tom si vybral jenom takovýhle obyčejný tričko s takovým V-čkovým výstřihem. Je takový fialovo-růžový. Ty chlapi jsou fakt vážně slepí, on si myslel, že to je červená. Říkám, kde je to červený? Tohle určitě není červená. Takže takovýhle tričko. A já jsem si tam vzala jeden svetřík. Je takovej čistě béžovej, protože já jeden béžovej mám, ale takový už takový ošušněnej, divnej. Takže jsem si vzala další a pod to budu nosit takovej ve stejné barvě takový nátělník, protože tohle je docela průsvitný, průhledný teda docela jako hodně. Bylo pod tím jako všechno vidět, že je to takový jako hodně, hodně tenký. Ale je to jenom takovýhle jako svetřík, úplně lehoučkej, takže v tom nebude vedro. A je takový fakt jako aj pěkný a má jenom takovej účkový zase výstřih obyčejný. Ale vypadá fakt hezky, je takový jako větší, takový oversized, jenom trošku, ale fakt pohodlný a měkoučky. Tak, teď jsem se tady udělala totální, ale totální bordel, ale konečně to můžu jít uklidit, čekala jsem teda, až to natočím. No a ještě teda jednu věc z IKEA, s kterým máme jako mega, mega velkou radost, a to je tady to zrcadlo. Je to teda původně jako myšlený na zavěšení na dveře, ale my jsme to jako zkusili právě na dveře od skříně a přesně to tam sedí. Já vám to ještě ukážu zblízka, tady nějaký záběr. A konečně se uvidím celá, protože všude v baráku máme jenom tak jako do půl těla zrcadla a nohy si nikde nevidím. Takže aspoň takhle můžu konečně vidět, jak vypadám v outfitu a nejenom jako, že asi je to dobrý, ale nevím vůbec, jestli v tom normálně vypadám, takže jsem možná rok chodila jako šupák. nevím. No, tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, mě tady tyhle ty jako nákupový videa hrozně baví a i točit a těším se s váma zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!